Zdravím všechny diváky, diváčky, potrhedy a fanoušky světa čar a kouzel. Vítám vás na kanále Cage Dragon. Dneska se na téma tohoto videa podíváme takovým netradičním způsobem. Fanoušci světa čar a kouzel by si asi jen těžko mohli shodnout na tom, který díl je nejlepší. Někomu mohla více sedět přátelská atmosféra prvních dvou dílů, jiný miluje turnaj tří kouzelníků a třeba já se většinou těším na vzpomínky, které se nachází v šestém díle Harry Potter a princ dvojí krve. Přeci jen by se ale dalo říct, že jeden z dílů bývá obecně označován za ten nejlepší a nejoblíbenější. A je to právě třetí díl Harry Potter a věznice Azkabanu. A v dnešním videu se pokusíme projít důvody, proč si já myslím, že tomu tak opravdu je. Třetí díl Harryho Pottera je totiž zhruba na pomezí toho, o čem se dá mluvit jako o čistokrevné pohádce a filmu pro teenagery. Tím pádem si myslím, že je daleko čtivější, ale také sledovatelnější pro starší publikum. Harry mu už je 13, už prostě není až takové dítě, jako byl. Starosti těch jednotlivých postav, jejich chování a přístup k některým dalším situacím, které se v příběhu objeví, už se prostě mění s jejich věkem a už neodpovídají tomu bezstarostnému dětskému trdlování, ale souvisejí spíš se začínající pubertou. Prostě ten příběh začíná být dospělejší, tím pádem se ho vychutnají i starší čtenáři nebo sledovatelé filmu. A přestává být tou pohádkou, kterou jsme tak nějak dostali v prvních dvou knihách nebo filmech. Tohle je spíš ale drobnost, která si ale myslím, že ve výsledku hraje poměrně zásadní roli. Daleko důležitější a myslím si, že tou možná zásadní věcí je další bod. Žádný Voldemort. Pán zla, chcete-li Lord Voldemort, pokud se teda nebojíte tohle jméno vyslovovat, je samozřejmě tou hlavní zápornou postavou této série. A vlastně doposud v knihách i filmech to bylo tak, že všechny problémy, které v Bradavicích prostě byly, tak způsoboval právě Lord Voldemort. Ať už přímo nebo nepřímo. V prvním díle snahou získat kámen mudrců a v druhém pomocí deníku, který Lucius Malfoy propašoval do školy. Navíc oba dva tyhle díly tak nějak pořád provázejí uvažování a připomínky toho, že Voldemort je tím nejhorším, co vlastně v tom světě čar a kouzel můžete potkat. Je ale výraznou změnou, že hned od úvodu je do té pozice záporné postavy postaven Sirius Black. A ano, ten má být stoupencem Lorda Voldemorta. Ale to, co o něm slyšíme, není takové to klasické chce přivést svého pána zpět k moci, nebo vlastně nepřímo ano, ale hlavně chce najít Harryho Pottera a toho zabít. Ano, v příběhu se dozvídáme, že tyto dvě věci spolu mají souviset, ale je to tam vlastně jenom na začátku uvedeno a pak už se neustále bavíme hlavně o Siriusovi. O pánovi zla v téhle knize dokonce téměř nemluví ani Albus Brumbál, a to je co říct. A je to vlastně změna, která už se dále v dalších dílech neopakuje. Vždyť si to rychle zrekapitulujme. Harry Potter a kámen mudrců, tam chce Voldemort získat zmiňovaný kámen a navrátit se díky tomu k moci. Ve dvojce pomocí deníku vystoupí do svého původního těla, které měl v 16 letech, a snaží se získat znovu svou moc. Během turnaje tří kouzelníků je jeho cílem dostat Harryho až na hřbitov a získat své vlastní tělo. Ve Fénixově řádu od začátku do konce se snaží získat věštbu. Pátý díl obsahuje skrytý boj proti němu a na konci jeho velké odhalení a potvrzení, že se skutečně vrátil. V Princi dvojí krve už se proti němu staví celé ministerstvo a Harry se připravuje na hledání Vitálu a jejich ničení. A to vlastně nastane o rok později, v posledním díle. Jen třetí díl se tomu prostě vymyká. A je to výborná změna. Vlastně celý příběh vězně z Azkabanu do jisté míry vůbec přímo nesouvisí s tím, co se děje později. Ano, samozřejmě je tam ta událost, červíček uteče, vrací se pak ke svému pánovi, kvůli němu navazuje všechno ostatní, ale to v průběhu té třetí knihy vůbec neřešíme. A pokud, tak jenom fakt okrajově. Hlavně je postupný vývoj situace okolo Siriuse a Harryho, jeho následná záchrana a další dějové linky s profesorem Lupinem, Poberty a tak dále. Obecně prostě Voldemorta v tomhletom díle skoro nemáme, žádná postava v tomhletom díle neumře, pokud nepočítáme králíka Binkyho, kterého zadávila liška Parvati Patilové, nebo Levanduly Brownové nebo komu, asi Levanduly, ale Voldemort tam prostě skoro není. A já si myslím, že tohle je to plus, které tenhle ten díl má, protože si tak nějak od něj prostě odpočinete. A samozřejmě tohle není jediný důvod, mám tady ještě další. A to je třeba kompletní rok se vším všudy. Tady prostě dostáváme pořádnou nálož života v Bradavicích. Tím nechci říct, že předchozí ani další filmy ho nenabízejí, ale tady prostě dostaneme úplně vše. Dozvídáme se o spoustě kouzelných tvorech, ať už díky Hagridovi, anebo profesoru Lupinovi, o kterých jsme předtím vůbec neslyšeli, a navíc k ním máme spoustu podrobností. Víme, jak jsou nebezpeční, víme, co s nimi dělat, pokud je chceme porazit. Do toho se motají další předměty, jako neoblíbené jasnovědectví, a do příběhu vstupuje i magická vesnice Prasinky. Tohle je vlastně, dá se říci, naposledy, co je nám odhalena nějaká
nějaká opravdu velká lokace, do které se postavy můžou podívat. Ano, je tam třeba Grimaldovo náměstí, tedy štáb Fénixova řádu, ale nikoliv tak rozmanité a hezké místo, které vlastně v tomhle díle slouží spíš jenom k odpočinku. Většina částí té knihy je prostě poklidná, bez nějakého pocitu nebezpečí. Ano, pořád tam někde číhá ten Sirius a opravdu dvakrát pronikne do hradu, ale jinak vlastně nemáte vůbec pocit, že se v Bradavicích děje něco nekalého. A ano, samozřejmě to tady trošku zlehčuju, protože se tam řeší, jak tam Sirius pronikl, jsou tam bezpečnostní opatření, jsou tam Mozkomorové, ale zase prostě není žádné přímé ohrožení celý rok, nemáte tam postavu, kterou byste celou dobu měli podezírat, jen se tam prostě Harrymu zjevují divná znamení. Navíc od většiny dílů máme informace i o zkouškách na konci školního roku. Ty byly okrajově zmíněny v jedničce a samozřejmě velkým tématem jsou v rámci pátého dílu, kde jsou zkoušky náležité kouzelnické úrovně. Ale jinak je tohle jediný díl, kde se jimi vlastně kniha nějak víc zaobírá, a to přesto, že se vlastně příběh odehrává celou dobu ve škole. Víme tak o Lupinově zkoušce, která byla vlastně jakousi opičí dráhou, která měla studenty provést všemi nebezpečími, o kterých je učil. Nechybí ani Fanfrpál, který sice ve filmu neuvidíme, teda krom prvního zápasu, ale jinak jde o napínavý boj ve školním poháru, který navíc zase má úplně jiný průběh než ve většině ostatních filmů. Tady totiž Harry poprvé a taky naposledy ze všech dílů prohraje hned svůj první Fanfrpálový zápas. Ještě navíc přijde o koště. A po celou dobu knihy je na kompletní tým tlak, že musí další dva zápasy vyhrát, ještě tam počítat se skóre, aby vůbec mohli si dopřát to vítězství v tom poháru, které chtějí vyhrát i pro Vooda, který vlastně končí a už by další rok do turnaje zasáhnout nemohl. A tyhle všechny dějové linky se tak nějak míchají dohromady. A tohle je taky velice dobrá dějová linka, která je sice vedlejší, ale zajímavá. A tím opět nechci říct, že tohle ostatní díly nenabízejí, ale Vězeň z Azkabanu má prostě přesně trefený dobrý mix. Dvojité vyvrcholení příběhu. I vlastně v tom, jak je příběh vyprávěný, můžeme najít velký rozdíl oproti většině ostatních dílů, nebo možná vůči všem. Většinou je to tak trošku nalajnované a víme, co čekat. Na začátku je nějaký problém a ten vyvrcholí v posledních kapitolách. Vždyť si to zase můžeme uvést jako příklady. Tajemná komnata, Zmiozelův dědic, Bazilišek řádí, na konci Harry zničí deník. Turnaj tří kouzelníků, jo, Harry to musí nějak zvládnout, je mladý, tyjo, složité úkoly, do toho se pořád řeší, že Voldemort, tyjo, nabývá na síle. Poslední kapitola, Cedric umírá, Harry se zachraňuje na hřbitově. Ministerstvo Harry mu nevěří, že se Voldemort vrátil, problémy s Umbridgeovou, na konci vše vyřešeno během pár chvil. Harry studuje Voldemortovu minulost a připravuje se na ničení Vitálu, který na konci přichází najít a pokusit se zničit, pak zjišťuje, že šlo o padělek, máme tady dějový zvrat, ale prostě tohle schéma je stejné a zůstane i v sedmém díle, kde vlastně postupně ničíme Vitály a na konci vyvrcholí ten hlavní souboj s pánem zla. Tady nám ale vyvrcholení příběhu přijde v podstatě dvakrát. Poprvé při událostech v Roptících jíši, kde se ukáže, jak to se Siriusem doopravdy bylo, potkáme Petra Pettigrewa, který byl celou dobu ukrytý v podobě Krysy, a najednou při návratu zpátky se všechno zvrhne, Lupin se mění ve vlkodlaka, Sirius s Harrym končí u jezera a málem je oba dva zničí Mozkomorové. No a pak se párkrát otočí hodinkama a celý ten děj se úplně změní. A tím nechci říct, že to vracení v čase je nějaké úplně dokonalé, dalo by se na něm najít hrůza chyb, je nekonzistentní a vlastně říká, že můžete se vracet v čase, jak chcete. A ano, jsou nějaké doprovodné články, kde je to popsané, že se to dělat nemá, blablabla. Ale vlastně kniha ani film tomu nedává moc nějaké mantinely. Ale důležité pro nás je, že se nám znova opakuje dějová linka, kterou už jsme zažili, ale z jiného úhlu. Něco takového, krom pár vzpomínek v myslánkách, v žádném dalším filmu nenajdeme a jak říkám, v podstatě nám příběh vyvrcholí rovnou dvakrát. Filmové zpracování. A nesmím samozřejmě zapomenout na to, že podle mě je tohle jako nejkrásnější film. Na oko, na pohled je podle mě nejhezčí, nejlépe natočený, je tam spousta pěkných efektů. Navíc se podařilo poměrně dobře vyzobat ty věci, které byly důležité a zachovat je. Jo, chybí mi tam třeba informace o pubertech a tak dále, ale obecně filmaři byli schopni vynechat nedůležitější části, něco málo i bylo ve vystřižených scénách, a zachovat to pro příběh důležité a hlavní. A myslím si, že do budoucna jakoby ten film předá všechny ty základní potřebné informace, které pro další příběh jsou důležité. Což se podle mě třeba čtvrtému nebo šestému dílu absolutně nepovedlo. Film je navíc krásně barevný. To samozřejmě souvisí s tím, že v dalších dílech ta atmosféra jaksi houstne. Tady je to tak nějak na pomezí ještě. Ale stejně ten film je prostě strašně hezky natočený. Je tam spousta hezkých scenérií. Když se pohybujeme v Bradavicích, tak ty místa nejsou prázdné. Nechodí tam jenom studenti, ale létají tam duchové. Je tam spousta pohyblivých obrazů, které se ale jako reálně fakt hýbou. Něco dělají a když si stopnete nějakou scénu nebo byste si ji zpomalili, tak ve spoustě momentech je na co koukat. Dělal jsem loni filmové detaily
A vím moc dobře, že od 5. dílu dál najít nějaký drobný detail kdekoliv v jakékoliv scéně bylo sakra složité, zatímco ve trojce je x drobných odkazů na knihu, kterých si vůbec nemusíte všimnout, ale dávají smysl. Jako například v jedné scéně je prostě malinkatá vlaječka West Hamu, protože Dean Thomas tomu fotbalovému klubu fandí. A tohle třeba trojka zvládla skvěle. Třeba i přechody mezi scénami jsou výborné, tím myslím třeba střídání počasí. Vždy je u toho záběr na vrbu mlátičku, ta je zasněžená, jednou jí opadá listí a tak dále. A vlastně tam je ten záběr na tu vrbu mlátičku i proto, že ona v tom příběhu pak bude hrát nějakou roli. Opakované mizení a objevování Hermiony je také zpracováno velmi dobře. Prostě všechny tyto věci jsou úplně perfektní. A co nesmím zapomenout je hudební podkres, ten se totiž také povedl, ale tak zrovna tohle nemůžu vyčítat žádnému Harry Potter filmu. Tohle bylo takové moje shrnutí, proč si myslím, že Harry Potter 3 nebo Harry Potter vězení z Azkabanu je tím nejlepším filmem a knihou vůbec. Souhlasíte se mnou? Teď možná řeknu zvláštní věc, pro mě vždycky byla nejoblíbenější šestka, ale tady jsem vycházel i z obecných názorů a musím říct, že prostě ve spoustě věcech se s tím dá souhlasit a když pominu teda to své tvrzení o šestce, tak stejně trojka byla hned v závěsu a za mě je to prostě fantastický díl, který jsem si teď velice rád pustil ve filmové verzi a nedávno poslechl v audioknize.